Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista pro nás narozeného, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Vás tady zdravím a vítám na této mši svaté. My přicházíme, abychom si uvědomili, jaké jsou naše pravé hodnoty. Ty, které se šlape a znevážují. My přicházíme proto, abychom prosili za obnovu těch pravých hodnot, hodnot, které byly násilně odebrány našemu národu. A nejenom našemu národu. V této chvíli, dříve než se setkáme s živým Kristem v Eucharistii, tož očistme svá srdce lítostí nad našimi hříchy. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne Boha přimlouvali. Smiluj se nad nám, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Ale i já křtěl na jinou místo stavu, protože tam by bylo hodně
dáno z nebe. Vy sami mi musíte dosvědčit, že jsem řekl, já nejsem Mesiáš, jsem poslán před ním. Ženich je ten, kdo má nevěstu, ale přijde ženichů, který je s ním a slyší ho, srdečně se raduje v ženichová hlas. A tak je má rád do vrše. On musí růst, já však se vrši. Slyšeli jsme slovo Boží. Kriste. V našich zemích můžeme říct, že de facto v roce 1918 začínáme šlapat o Boží zákon. Je to ten mezi, který je takový ten viditel, jasně daný. My jsme, bylo takové to heslo, opustila pravé hodnoty. A najednou z království se vytváří nějaké se skupení, které dostal názor republika. Ideály Karla Habsburgsko-Lotrinského, našeho legitimního panovníka, museli být odstraněny, neboť měl na mysli blaho lidstva. Ta druhá, ten druhý příklad bude
krew, moc, jak možné si cukou bezmysl. Kdy Ježíš ukáže, to je tady král. Víte, každý věřící je asi monarchista, protože my jsme v Božím království. A tím pádem jsme monarchisti. A když jste člověk zamyslí nad tím, nad historií lidstva, tak jak začala u nás složeno království na stará republika, tady vidíme, jak pomaličku začíná devalvace lidstva. Protože jsme podložili Boží zákon. Víte, to není Boží zákon, to není věřící člověk, nemůže být morálka. Morálka je od Boha. A kdo popírá Boha, není morální člověk. Thank you.
Dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krvem
Ojcze, zle, zdá ti díky a požehnal nám, dává svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydá. Svobodná,
Otcovi i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazuju vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle jim naplňuj pokojem a ven v jednotě, neboť ty žiješ a kravuješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se na je pojem, že pro mostrá je v ruce, takže asi
co trošku jste v té historii orientovaní, víte, že to měl mohutný, ne, jak jmena, ale mohutná taková enkláva mnichů u nás. Byla význačnější než všechny ty kláštery v okolí. Také víme, že to je největší klášter, který snad u nás naší vlasti existuje. Dokonce za josefinský reforem nebyl zrušen, co je zajímavé. Já si jmenuji ještě, abych tam pokračoval do Troskydál, to je vesnické jméno, Kvík, Troskydál, to se pamatuje dobře. Působil jsem říkal v těch Loděnicích, vítám vás klidně, jste zváni, když připojíte kolem, tak zavolejte, zazvoníte, rád ukážu gotický skvost, můžeme říct Jižní Moravy, protože ještě gotiku jsem nikde neviděl, než je v těch Loděnicích. Jsou tam poprvé druhý měsíc, a to ještě moc nevím, ale jste zváni, takže kdykoliv pojedete kolem, zastavte se, nebo na vývězce u postele, kde telefonní číslo zavoláte, já se tam nějak objedu. Tak vám všem přeju krásný dnešní den, díky za tuto mši svatou, že jsem tady mohl s vámi mít. A opravdu usilujeme o ty pravé hodnoty. Tento svět říká, víte, to, co bylo před 50 lety hříchem, dneska neplatí. Není pravda. Hřích bude pořád hříchem. Vždycky. To by potom Bůh neměl Bohu. Hřích je hříchem a to platí. A že jsme podaní krále, to taky pravda, že náš král nejvyšší z králu Ježíš Kristus. Jsme monarchové. Takže bojují za to, aby Boží království se šířilo po celém světě. Tomu, abychom měli teď tohle poslání šířit Boží království, přijměte požehnání. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Pána. Pomodlíme se.